Co všechno v dnešním díle uvidíte? Do těch stálí, tak pojď. Jo, ano. Skáče celkem vysoko. Tak. Bychom měli, ještě někde tady bude. Ještě kolik teda koní můžu? Ještě jednoho. Ještě jedna koje je furt volná. Zdar lidi, jsem Lenigames.cz a vítám vás u dalšího dílu, neboli 26. dílu ze Survival série na tady u Gora. Ahoj, ahoj. A v dnešním díle budeme stavět větrný mlýn. Já vám řeknu, co mám u sebe, takže mám dva staky klasického dřeva, stak a půl z prus dřeva, nějaký cobblestone, nějaké schody, vlnu, birč a žebříky, ploty. Jo. Tak jo, jinak já jsem tady malinko hrál za kamerou, ne teďka taky, já jsem tady hrál 20. a ukážu vám, co jsme postavili, takže ne. Jo, takže opravit výšku levé věže. Protože ta je o dva bloky nižší než ta napravo. Takže jako to trošku vidět. To půjdeme teď dělat, to musím ještě dodělat, opravit kostel, no to nevím, jestli se mi bude chtít. Zvířecí farmy v trhlině, no to musíme udělat, když je schody, hrát. Necháme to tam, bo nevím, jestli pila, to bych udělal když tak v dalším díle. Mm-hmm. A spravit schodiště na horu do domku. To jsem dělal já, to už tamhle sice vidíte, schody už toho 20. No. A já to teďka malinko opravil a momentí klidně já udělám střih. Tak, jsme zpátky, já jsem teďka při renderu pustil screeny, jak to vypadalo původní verze, tady udělal teďka druhou verzi. Vlastně nám zrušil ty šikmý a dal tam takhle rovný. No, ale stejně to je taká předběžná verze, protože jak se můžete podívat tu horu, to povede prostě... Můžeš? Takže to... jsem ti to ukazoval, tak ty to můžeš ukázat, ne? Jo. Tady, že on to chce předělat a chce, aby to bylo úplně přilepené na tom kopci, takže to bude... Takže to bude jakoby tak? Jak to vyjde prostě. Takže to bude prostě tak, někde třeba... Tady nahoře bude nějaká menší parcela a půjde to na druhý směr a zas tak a zas tak a zas tak. Prostě takový křížem to bude. Tr, serpentiny. Aha. Serpentiny, jo. A další ještě změna, je... Další změna je, že jsem tady trošku zarovnával teren, tady to je trošku vidět, jak je tady rovná plocha. To jsem taky dělal to 20. potom. 20. jsem stavil, tamhle jsem postavil vzadu za stálem a vodopád, takový designový prvek. Tady vidíte, že to... Takhle je prostě nic moc těžkýho, no. Prostě vodopád jsem si tady postavil, měl jsem na to chuť. Potom další změna z toho dne je, že jsem Lenimu trošku upravil vchod do tržiště. To vám hnedka můžeme jít ukázat. Čekej. No. Já si chci jenom. Jestli to nesedí. Ale teoreticky by to sedělo. Už. No to schodiště tady nesedí, to levý. To levý? Levý nesedí. Levý je v cestě. Sorry. No jo, ale tu máš dva bloky. No. Jo, od toho a tu taky. To jsou tři. Ne, dva, kde? Sorry. A když to posunu tady ten k tomu, aby to bylo tež na tom, tak zase tu máš tři. Bože, my tu máme postavěné. Vůbec nechápu proč. Jak se vůbec takové chyby můžou stát? Čtyři? Co čtyři? 2, 4, 5. Co? Tady chybí kobl, napravo chybí kobl. Ne,
Jo? Tahle stěna, si to spočítej. Raz, dva, tři, čtyři, pět. No. A tam jenom raz, dva, tři, čtyři. Už vím, v čem je problém. Jo. Když se páš tak tady, na této straně, ti chybí jo. Tady ten cobblestoneový řádek. Ne, bo to jsme posunovali, ne? Tak proto. Dobře, jako když se páš, tak ti tam ten cobblestone chybí, mezi těma dřevama. Tam a ti dřeva navazujou, tady mezi nimi ještě kobl. Čiž teoreticky, tady bychom museli zrušit ten kobl. O co ne, tady ta stěna je delší než tady ta. Takže proto nám nevychází ty vrata. Tak to opravíme někdy. Pak by to teoreticky, že by se to po... No to bychom mohli udělat hned mimo kameru. Po tomhle videu. No tak asi můžeme ukázat další věc. Jo, že jsem jenom trošku upravil vstup do tržiště, ale mi teďka na tržišti dneska něco stavěl. Jinak... Trochu. No, dneska budu natáčet první video z mé série Survival, tak se můžete těšit. Ještě večer to možná vydám. Jo. To je úplně stejný. A ta změna je, že jsem mu tady na ten okraj dodělal tady ten dřevěný rám a ty mříže. A potom Lenny tady dneska postavil tenhle ten baráček, který jsme teďka začali natáčet. Čili takhle vypadá zvenku. No, a co to můžeš ukázat, to tu je pěkno vidět. Jo? Jo, potom. Aha, je dobře vidět, no. Takže takhle a můžu vám asi ukázat, jak to vypadá hně, třeba nic moc tam není k vidění. Takhle prostě. Tam ještě nahoře se to kouká, musí osvítit. Tak asi můžeme jít stavět ten mlýn. Pojďme tady do bedny naší. Jo, to bychom mohli ještě připsat, když tak na to schody dolů do místnosti, dodělat toto. A ještě na té druhé straně. Mm-hmm. Tak. A počkej. Jdeme na troš. Určitě využiju ještě stonebricky. No, naber si to. A nevím, no. Jak to máš plánu, aby to vypadalo. A já to budu zatím připsat. Máš lopatku? Jo. Počíš. Já už tam rovnou udělám cestu. Tady máš. A větrný mlýn teda smažu a připíšu tam ty cesty. Právě že nevím. Vodní mlýn a větrný mlýn vedle sebe ten blbost. Mhm. Máš protější kopec? Jaký vodopád? Jaký vodopád? Zastáje, ne? Třeba. No však jo, tam to chci dát. Jo, takhle počkej, no, nevyspíme se ještě? Kde jsi? Jdem se vyspat? Jo. No kdy plánuješ zabít z draka? Pff. Ty krásou se mě hodně ptáš. Ale kostrofo tu už máme. Ne, já bych si to nechal tak fakt na poslední díl, kdybychom se rozhodli ukončit tuhle sérii. A začít novou. No. No však jo, s tím jsem taky počítal, že zabití draka bude konec tady té série, ale... Teď kdy? No. No. Když mi už dochází pomalu plány, co stavět. No, ještě jich tam pár máme. No. Každopádně bychom splnil tamhle to, co je na těch cedulkách ještě. No dobře, takhle zase série 30 dílů, já nevím. Tak. Tak jako někdy, tak někdy bychom mohli jako třeba zjít a prostě třeba si, o tu máš dost místa na postavení baráku, chápeš? No okej, okay, no tak ale. Ještě budeme muset donést villagery sem. Najít vesnici. Vesnici už máme. Ale máme tam ještě cestu. A máme vesnici. A to je z prvního průzkumu. A počkej, kud má navést tu cestu? Ale to chceš hlavně postavit. Ten mlín. Lenny. Kudy to chceš? Nebo spíš kde to chceš? No, dík. Jo. Takhle stačí? Jeden tady vynechal ještě. Za tebou. Co? Tady, že se jde ještě vynechal. No. A kde to chceš? Nahoře teda? No. Tak já tam jdu vykácet už. A přesně na vrcholu, nebo to může být
těsně pod vrcholem. Já bych to chtěl úplně nějak na ten na vrchol nacpat. Vůbec hledal jsem tu cestu udělat. Krásu, tady levitou stromy, ty vole. No nic, tak jsem na vrcholu a jsem na úrovni 97 tady je, nahoře. Trikapitátor funguje, to jsem rád. Tak, víš, jak budu mít pro tebe další dřevo. Nočkej. A co? Někde tady bych to postavil. Jo. Tam? Ale vrchol je až tady. No, nebo tady, takže já tu nějak navedu tu cestu. On to vypnul, nebo to vypneš? Já to nemám v příkazech, ale já to... Vypneš to? Díky. Tak, ať to opadá. Ty jsi říkal, že nějaký to dřevo máš, jo? Mhm. Tak můžu ti ho přihodit? Vypak si. Máme si. A za kamerou se tady budeme muset zbavit těch levitujících korun, protože mi to mě tady hrozně irituje. Tady máš dřevo. Jo, mám hlínu, super. Zaděláš to? Co? Jo. A máš? Takhle. Já si ji vezmu tu hlínu. Tak. Víš. Tak. A chceš to možná malinko stačit? Teďka tady takhle. A co se to spíš dáš tady na ten blok, ale to je jedno. Takhle. To opadá. Tady to krásně vyjde k tomu. Trošku bych to tady možná skopal, no. Ale nebo na lopatku. Nebo až tady bych to udělat? No to je tak 97. To je vrchol tohleto. Tady je krásný výhled. Potom bychom museli tady ten strom dát do řití. Máš zapalovač? A ne, to by schořila půlka lesa, to ne. No, takže počkej. Ale ještě... možná pojď, Lenny. No? Možná tyhle ty tři vrstvy skopat, že jsme se tady rozšířili tohleto. Tuhle tu plochu. No. Co ty na to? Já bych to dal spíš na ten vrchol, ale trošku to rozšířil, aby se to tam vlezlo. Mám žáka to tu. Tak neskopneme tady ten jeden, tady tu jednu úroveň teda. To udělá dostatečný prostor, nebo já nevím, jak to chceš mít velký. A už nemám lopatku. Jak to chceš mít vlastně velký? Počkej, uvidíš. Děláš si kamenou, ne? No. Ty máš železo? No. Tady, dole. Jo, ty jo. Ty si otáháš diamanty po kapsách. No, trošku. Trošku. Tak dík. Kdyby si chtěl jít, tak řekni, mám jí přes tak. Tak. Chceš to do nějakého přesného tvaru, nebo je jedno? Ta platforma. Prostě nějak... Takhle třeba jakože... Ne, došla hlína, takže... Chytej, já mám... Snad... Tady máš tak. Tak, dobré. Kašli teďka, jak to bude vypadat. Kde to se potom dodělá. Já tím tady dodělám tu cestu.
si myslím, že dost prostoru, takže... Jo? Asi... Počka, tady, jo. Dobré. Sakra. Tady ti ani nevycházejí schody. Kde? Hledka na začátku téměř. Proč? Tu, poděj. Tady, jak to tady mám napojit? Čekej. Jasně. Tak, a to sem dostane tráva. Tak. A klasický kamel se šel. Slyším psa. Tak. Čili, až bychom tu cestu teda měli, tady to musím počkat, až to zaroste. Co tohle, to ještě nic? Tohle taky nic? Ty krávo? Ne. Tak. Jo, ještě tady to. No. Tak. Tak. A co takhle to navíc? Tak? Ne, počka, to nebyl. To je blbý. To ne. Nic. Takové. Tak. Já je píši. Tak. Zahlínu. Jsem tu. Jasně. Jo, díky. Zkouším teďka nějak navíc tu cestu. Tak. Tady takhle by mohla být... Mohla být cesta, tak? No tak. Dobré. Borně. Jak to můžu dělat? A co tohleto? Tak. Já jsem již tak prosím tě schody. Jaké? Cobblestoneové. Jestli to jsem již tak prosím tě doděláš. A teď tak máme tátu cestu od toho. Ach jo. Zapomeň, tady je tři kapitán, to tak si ty soupy rozmýšlej. No, přijdeš o všechny. Jaký mám ještě dveře klasický? Ne, ty, co máme v tom v tamtom milíně. V předchozím, ve vodním. To je tmavý dřevo. No, to tmavší. Čekaj, jak tam je? Tam další strom? Čtyři mezera. Tak to můžu teda zrušit, to tady není potřeba. Tak, tohle. A dobré to dřevo. A tady to už je. Dva, tři, čtyři. Máš noc, nepám se vyspat? Ne. A budeš chtít mít nějaký dveře dvojitý? Co? Dvojitý. Co dvojitý? Dveře. No jo. Dobře.
Je to ještě hlínu. Hlínu, hlínu. Hlínu jsem tady myslím teďka někde viděl. 60, 120... No místo 50, bude to stačit? Jo. Buď jí dát a potom musím pro skladu pro tmavý dřevo. No ty máš nějaký tmavý dřevo? Chceš tu víno? Kam jí mám dát? No dobré, já jsem si trošku nakopal, ale můžeš jít dát do bedny. Do bedny, dobře. Počkej, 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 počkej. Vína, to, že máš tam tu víno. Já se jsem taky vyklidím inventář, ale tak. A ti tady udělá trošku světlo. Ať máš. A jdu osvítit tady tu cestu, ho. Tak. Tak. Osvítil jsem zatím tu vaši cestu, takže... No. To máme. Tady dodělám trávu. Ne, ne. Co? Lol. Co? Hej, zapnu ti sdílku. Tak tady ten mlýn chci postavit. Tak momentík lidi, já udělám střih. Tak jo, jsme zpátky, tady mi to ukázal, aha, teď co mi ukázal, ukázal mi miniaturu našeho Let's Buildu z Jezekiny, když jsme stavili mín, a ještě tenkrát se Zakariusem, to mi ukázal. Tak, ještě koukám zarůstá, ještě to zarostu, takže hop, hop. Hop, dobré. Teď jsem si... Jo, já už vím jak na to, pojď. Jo? A tak počkej. Ta hlína je v tom, že? Jo. V čem je hlína? No, tady. Co stavíš? Co tam stavíš? Mám to vyplnit? Lenny. Tak jo, já jenom trošku tak, víš. A tady to mám vyplnit? Jo. Dobré. Jo, tak já musím ještě vyplnit tady tu stranu. Tak a teďko. A co tady to chceš? Tak. Chápu, co tady chceš. Ty máš to tmavý dřevo? Jo. Jak když tak prostě děláš ty dveře? Chci má něco v rychlosti podívat. Jaj. To se prší. Co tu je? Raz, dva, tři, čtyři. Aha, my už máme plný stáje. Škoda. A ne, nemáme. Ještě dva koně, takže já si tu prosedu a jdu tam toho koně přivíst. Tady před stájem je totiž ochočený hnědej kůň. Já vím, my jsme ho ochočili minule, naposledy. No,
A já ho jdu přivíst do těch stájí. 4. Já ho dám dovíst do těch stájí, tak pojď. Jo. Skáče celkem vysoko. Tak. Tady bychom měli. Ještě někde tady bude. Ještě kolik tak koní můžu? Ještě jednoho. Ještě jedna koně je furt volna. Tak. Co? Co tam děláš? Ty seš kde? Jo, tam, čekej. Čekej, no. Dobrý. Potnu se sama, já myslím, schodil. Jak seš jenom nějaký sruky, já ti můžu pomoct? Ty ti můžeš to... Co? Oddělat. Co? To listě oddělej od toho, ne. Tak. Teďka jdu skopat... Takhle, šutr tady. Jo. Hodíš mi tu hlínu, co tam ještě je? Jasně. Jsou to ještě dva staky, tak chytej. Nepak si tady. Jeden. Druhý. Naši? Tak, jo. Tady co zaplníme? Teď už to zaroste. Svítá. No, to prostě tady v týzni. To je dobrý. Vyplníš? Jo. Chceš pomoct kopat tu hlínu? Tak ne. Tak, dobře. Tak. Pěkně. Tak, to by bylo a teďko... Co? Se dostaneme nahoru, takže já tu udělám také menší schodiště. Tak ještě tady nějaké ty surky. Tak. Dám ti... Nedám ti... Dám ti toto. Tak. A co s tím? Teďko, já nevím, buď... Už to o jedno zmenšit, jako zmenšit dovnitř a nahoru. To ještě ne, ne. Ještě to. Kolik bloků? Aha, jenom dva. Tak a teďka bych asi dal... teď bych sem dal... No, a co dá? Počkej, já se dívám, jak to bude vypadat, víš? S tím tmavým dřevem. Jo. Tady nebylo okna? To potom. Tak. Tak. Já ještě tady tu přední stranu. A teď bych to zmenšil. OK. Tak
Takže... Takže podlahu? Podlahu? Mhm. Budeš tady chtít mít patro, ne? Díky. A co tady ty boční? To ne, to o tom. Jak dlouho nahráváme? Já ne, díky těm střihům to... Ale to tak, já nevím. Co je 45 minut maximálně. Proč ty to, počkej, jak to ty stříháš? Jak stříhám? Nebo jak to stříháš ty? Jako no. Co robíš? Ty vypneš video a začneš ho znova, jo? Jo. A víš o tom, že na Bandicamu si můžeš dát pauzu a pokračovat normálně v tom a nemáš a nemusíš to takhle blbě renderovat. No blbě renderovat. No tak blbý to není. Jo, jako není to blbý, ale zbytečně máš delší render. Tak to je jedno, já jsem prostě takhle zvyklý z Frapsu. Mám roky točit s Frapsem, tak jsem prostě na to zvyklý. Jdeš tak a i v Hexitu všude to prostě si dám pauzu a nemusím to... Dobře, tak já jsem prostě jako zvyklý z Frapsu. A Frapsu nic takového není, tak. Jsem prostě vždycky zvyklý F9, F9, no. Počkej. No, já jsem nahoru, tak když tak... Jo, jsem si spletl příkaz. Tak. Tady ještě, už to konečně zaroste. Tak. Dělám to správně, ne? Jo? Mělo by to tak být. Proč bys to nedělal správně? Já se jenom ptám, jestli to nedělám náhodou blbě. No. Vůbec si pamatuju, že jsme tenkrát udělali se zekrem, ale pak jsme to opravili. Došlo dřevo. A teďka 10, takže 31 minut teďka máme. Slyšíš? Jo, jo. Takže ještě nějakých 20. Vyjdeš nám toto? Tady jsem ti udělal schod? Tam. Vany. Jo. Teď jsi ti dokonce udělal schod. Já teď to skočil, dobré. Tak, teďko určitě. Kdo? Počkej. Zdáme to ještě vyšší, ne? Jak chceš? Chceš to dřevo? Ne, právě že já jsem to chtěl. Au. Podneš, ne? Tak. Dáš? Já jenom skočím. Aaaa. Dobré. Tak. A došlo mě dřevo. Dobré, tak musíme ještě. Zazíš to doufám, ty stavíš znova. Jako, někde to vsázím, ať to je normální, že? Jo. Ale někde... Je, nostalgická hudba. Tak, ne? O, jablíčko. Ty cripple stromy bychom mohli někdy zničit. Já jsem to říkal na začátku. Tady. Že mi to tady hrozně edituje. Já se portu na tebe. A já tam nejsem teďka. No ale jsi blízko. Jsem byl úplně pryč. Jako jsi to.
Čekaj, dorostlo to zase. Ne. Furt ten jeden blok. Blbej. Pojď ještě prostě k sobě. Jo, čekej. Já si tady dělám teďko na schody. Jo, díky. Ale tě měl hezky v záběru. Dva. O dva to je. Skočíš tam. Hezky. Tak, a teďkom bych asi... Zase ten rál. Tak. Rám hotovej. Se chci podívat na ten obrazek, kolik tam je pater. Jedno, to základní, druhé, třetí, čtvrté. My teďka stavíme jedno, druhý, teďka vlastně, když to vyplníme, tak máme tři patra. Ne, počkej. Jo. Ale, jako jo, tři patra, ale tam bylo... První, pak byla podlaha, teďko jsme postavili to druhé. Mm-hmm. Podlaha, třetí, podlaha, čtvrté. Jo. No. Pošleš mi tak prosím tě ten obrázek na Skype? Udělal mi jenom tři, takže když to vyplníme teďkom takhle. Takhle, potom stěnu, ale ty stěně už střecha teoreticky teda. Doufám, že mi to vystačí. Tak, a tam by měly být ještě toto jednou tolik. Aha. A zase. Tak. Když se na to dívám. Tak by to vždycky měl být stombrik, ne? To je na tom bloku. Ne, já jsem to schválně takhle dělal. To víš. Dobře, ale to dřevo bude tu, tu a tu. A tady bude čumě příza. No však jo, tady bude čumě příza. A zase stone brick mi takhle byl vydaný. Dobře, jaká zvenku to bude vypadat stejně, by tam máš taky stone brick. Tak, a teď by to mělo být normální, ne? A kolik vysoký? Už jsme ve výšce 108. Tady nám ta podlaha je 108. Já bych udělal tak 4 a pak zákon. A pak střecha. Tak já nejde. Já bych udělal tak 4 a už na tom bych nějak dal střechu, takže... Tak já tady všechno tady počkám, ať se potom můžeš portnout. Čekám, tak tady nahoře, jo? A už to dostal, paráda. Tu je bříza, tady je normální strom. Zadu ty řeky byly. Jo, tam. Pojď, skácej to všechno. Bacha, to je kripl. Tu je kryplostrom, takže to tež bychom mohli to spravit, vydělat. Takže seš nahoře. Okay. Tak, teď jdu trošku dál. Tak. Ať je to to. No, ty to přece zrovna ne. No. Takhle. No. Jo. Macha. Čekaj.
Tady je přední stěna. Jo. Tak tady můžem dát okna. Tak, dobré. Tak. Tady na tom předním nebylo okno? Že tam bude ta... Ne, tam bude ta vrtule, ne? Jo. Máš rozpočítaný, aby se ta vrtule nedotýkala země? Co? Máš rozpočítaný, aby se ta vrtule nedotýkala země? Jo. Dobře, no. Teďka mě nějak tu střechu vymyslet. Když tak se ke mně nějak dostav. Máš? Jo, schody, dobré. Kurde. Tam asi skončil. Naše schody. Pacha, podkopej se. Dobré. Tak. Tady ty rohy. Bych chtěl takhle. Tak. Ukaž se. Nechceš potom spojit tady ten spodní řádky? Se by to vypadalo lepší, ale... Ale co? Co ale? Sice jako, že by to vypadalo lepší, ale já to chci mít prostě tak, až jde vidět, že to je prostě rozdělené. A tu chci dát plot. A tady do prostředka co? A ty bloky. Jasně. Chtěl to? Dobrá. Co myslíš, přežiju to, když skočím dolů? Aha, počkej. Srdíčko, v pohodě. No dobré. Já jdu dodělat tu cestu ven. Takhle. A teďko... Dobrá zpráva, cesta je hotová. Bože! Co je, zase nevychází? A možná, že jo. Já nevím. Tak to budeme muset Sportnešně? Vyvést. Tak se na to můžu podívat? No, můžeš se portnout. A kam se to neportneš, to je jedno. Jo, ty už jsem port. No, a co? Portuj. Tak. A co teďka? No teď chci udělat nějak tu vrtuli, víš? A já jsem chtěla, čím jenom jeden byl uprostřed a to je tak blbě zrobené, to by muselo být tu. Ne, to je 4 na... To kde vychází? 2, 4, 5. No tam to tež není střed, tam je 4x 5 a tu je 3x3, 3x4, takže... Let's famous. Ale jak to vypadá líp? Je to máš na těch dřevech a dřeva jsou po stranách, tam a dole by to vypadalo hůř na tom kocurovým. Teď já to udělám ještě jednou tak. A teď... Čekaj, bude se toho dotýkat? Jak myslíš, ještě anebo už stačí? Kolika máš dva? Tři tyčky, tak. A to bude akorát s tím spodním krajem. Jako možná jako dobrý, ne už? Jo, takže já jdu prvně stavět tu horní, takže... Počkej, se pomkuji, jak mám natočí, no. Takže tak... Vany? Tak, no. Necháme to, už po toho pomalečku kolem mě blíží k hodině. Tak neukončíme to už, dělali jsme dost velký kus práce. Tak jo, to dostavíme mimo kameru. Tu...
Můžeme? Jo? Okej, jak to tam planeček ukončíme, děkuji vám za schynutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit a rádi se vaše hodnocení přečteme a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Jo. Čau.